Čau lidi, já jsem DJ Matt, jsme na mém druhém kanále DJ Matt Postrach Vlogs. Ještě před začátkem se vám chci omluvit, že jsem nenatočil to video v pondělí, prostě všechno klapalo, akorát já jsem to video omylem smazal a pak už jsem neměl přístup k mobilu. Fakt se omlouvám, nešlo mi to prostě to. V úterý jsem to chtěl dát, ale nenašel jsem mobil. A našla jsem ho až dneska ve středu. Tak dneska jako omluvu si něco řeknem o mně koních, jakoby to jsem měl natočený na pondělí a pak ještě něco o třech důležitých rasách, na kterých si postrachové dávají pozor. Tak, postracha poznáte takhle. Je to nevypočítatelný ďábelský pan dospělej. Dospělej taky, chová se jako dospělej. Má u sebe nějakou knihu, tak jakoby to jakoby určitě postrachové u sebe nemývají knihy, mě koní, jo. Oblíká se jako šprt, tak se oblíkají všichni mě koňové, prostě není k tomu prostě co dodat. Kdykoliv se na něj podíváš, tak je ti na zvracení. Já mám pár lidí. No. Jo, to bylo z těch měkoní všechno. Takhle poznáte měkoně. Jsou to čtyři jakoby poznámky. A teď ty tři rasy, který... No prostě ty tři rasy, no. Mamka a taťka dokážou člověka seřvat, než stačí pípnout. Pravda. Učitelé vymijou člověk mozek samýma učitelskýma plkama. Určitě. A nejhorší rasa jsou zmiňovaní měkoňové. A ty si fakt dávajte pozor. Ty přivedli pár mých kámošů, který nechci zmiňovat na měkoňství. Chudáci. Tak a nakonec chci vám říct, napište do komentů nějakou postrašnou akcičku, kterou jste udělali. Fakt zvedlo by mi to náladu, já to budu v příštím videu číst a pak vám budu říkat ještě něco. No, tak to bude pro dnešní video vše. Zanechte like, odběr, odkaz na první kanál máte u mě v popisku, někdy v pátek, nebo no v pátek se těšte na další video. Čau lidi!